Do you feel the vibes? Čau lidi, já jsem Your Name a vítám vás u mého nového videa. Dnes je to Clash of Clans, ale lol. Podívejte, hej lidi, lol. A je to i lol. Ty archerky, co tam mají být, a ten wizard tam prostě nejsou. No tak to si děláš srandu. To je hodně libový. Chtěl bych vám dnes představit nový update do této hry. Je to například, že když takhle jednou kliknete, tak se vám seberou všechny. Taky změnili trochu shop. Samozřejmě jako zůstal stejný, ale je tady jiný obrázek. Změnili to hodně. Jo, myslím, že i tady něco bylo změněného, ale teďka nevím, co to je. Takže ještě vám ukážu, co byl ten hlavní update. Hlavní update byla tady ta lodička. Jo, je to loď prostě. Nejdřív to mělo být na tradování, něco jako v Clash Royale, jakože si tradnete kartu na donate, ale tady to mělo převážet třeba coiny a dart elixíry, gemy a tohle. Ale udělali to, že tím můžete jít takhle na jiný svět. Je to teda libový, jo. Takhle máte tady prostě jiný svět, takovej jiný prostě. Hlavně, co jsem vám chtěl říct, jsou tady jiný postavy. Barbariáni jsou s ragem a mají sekeru. Mají speed a damage 4x větší. Pak je tady Giant. Boxer Giant, OK. Minion. Beta Minion. Já jsem to upřímně ještě jako nějak neprohlížel. Ty dělo, to jsem ještě... Wow. Kanon kart. Draček stejný. Vička. Tady je Night Vička. LOL. Tak to jo, no. Jo. Super peka. Má vlastně elektriku a to je na ní super. Pak je tady balón, co letí víc u země a mlátí takhle. Ty skeletoni takhle mlátěj. Jo, je to super. Chtěl bych vám dneska ukázat, že i ta town hallka se mění. I ten shop je tady v tom trošku jiný. Takhle double kanony. Je to fakt super tenhle update. Co to vymysleli, to jsem já nepochopil, ale je to fakt hustý. Když si vezmete, že tohle, jo, to jsem vás taky ještě neřekl, že tohle je zatím největší update v historii, tak je to super, jo. To je úplně božský. Jo, já tady mám Fintiu, OK. Jo, koukněte. Vidíte ho tam? Bezďáky. Jsou bezďáci tyto. No, běžte k ním spát. A si to... Wow. Radši ho přikryjem. Takže. Pak tady máte. Tady nějakou nějakou starou barbariální sochu. Zřejmě asi za 2 miliony můžete spravit. A pak je tady ta snad nejvíc zajímavá věc, kterou asi, no 2, necháme na konec. Až asi po jedné bitvě tady a po jedné v klasiku. A ještě vám řeknu, co je tohle. Clock Tower. To přesně nevím, co to dělá. Ale vypadá to takhle a nějak to ukazuje čas, nevím přesně, co se tam dá, nebo jako, že dělat, ale nevím. Je to zajímavý. Každopádně není tady klasický boulder, je tady ten nějaký jiný boulderík, nějaký jiný prostě. Ale taky mě tahle oprava stojí nějaký ty peníze. Země tady je trochu těžší ty peníze nazbírat.
Takže nebudu vás dále napínat a jdeme nejdřív na klasickou bitvu. Tady. Jo, už se mi to odlaglo. Koukejte. Klasickou bitvu tady. Teď vám ještě ukážu, jak se sbírají ty coiny. Takhle sami. Což je super. Nemusím všude klikat jak blbec, aby jsem na něco nezapomněl. Love friendly, můj klan zatím vedeme. OK, to je v pohodě. No, v pohodě, to je dobře. Jsme prohrávali, aby jsem byl naštvaný, nevím, co bych dělal. Takže dáme si jeden atak. Jinak tady nejsem daleko, fakt ne. Takže, myslíte, že bych si na tohle měl troufnout? To já nevím úplně. Ne, radši ne. Mě to je, no, najdeme to nějakého mega silného borce. Tak taky ne. Tyjo, hej, je to... Já se musím zkontrolovat, že mi to kleško neblbne, protože... Tak je, proč mi to hledá tak silný lidi? To nech... OK. To je ještě horší než předtím. Já jsem měl brát ten první, já jsem takový vůl. Lidi, hejtujte. Fakt jako můžete za tuhle tu kravinu. Teď co? Dáme si end battle. Zkusíme štěstí. Se nám to dá lehký. Lehký atak, chci. Bude těžký. Wow. Víte co, tak jdeme to zkusit. Nedávám tomu žádnou naději. Ale OK. Trochu moji taktiku zvolím. Takhle tady poházet ty arčerky všude. Dívejte. Věřte mi. Jo, lidi, prosím. Věřte mi, že se mi podaří tohleto nabejtěnýho týpka, co to mega umí. Jako, nevím, jestli to zrovna nemega umí, ale je v tom dobrý, že prosím, podpořte mě v tomto battlu. Doufám, že ho raidnu. Trošku aspoň. No, takže on tam má ten trojku. A ho moc neraidnem, no. Tak ale něco dostanem, že? Tak. Aspoň to vyzertovat zničte. To elixíry dělej, Arčerko. No, tak ne, no. Prej ne. 19 minus. Hej, lidi, tohle to je pecka, co jsem teďka dostal. Jako pohárků už mám hodně moc málo. Musím se zlepšit, lidi. Jo, jdeme na tu věc slíbenou. Což je teda, jo, vlastně ještě ten jeden battle. Dobrý. Tohle jsem vám říkal, tohle taky. Tady teda ještě, takhle, tady jsou dvě věci a tady. Tady takhle. A tady nahoře jsou dvě věci. Samozřejmě, tady na mě ještě teda nikdo neotočil. To jdu zkusit tady s těma asi nějakýma archerkama. Nevím, jdeme to zkusit. Pojďte držet palce, to dám. Tady tohle nejde nedát. Koukejte na to. Ha! No a dvě mu to asi úplně nezničí, že? Ale jo. Damage mají. No kolko je toto level? Ale nevím. Jo, on už je to spravil.
Já vám to ukazuju, já jsem takový zlej. To je proto, že vás mám tak rád, jo. Tak. To jsou silný. To bych chtělo s těma barbariánama, oni vypadají jak lumberjacki. Akorát, že nemají tu jeho čepičku. Ale pořád prostě nechápu, k čemu je tohle. Má to sloužit asi něco jako laborka, že jo. Tak. Ten battle je vyhraný. To je hlavní. Jo. Vyhrál jsem. Co ty mi tady spíš u stromu? Zlá. Takže jdu vám teda odhalit první věc. Je tady Gem Mine. Normálně vám to bude těžit gemy. Jako, to je už trochu přehnaný. Že vám to těží gemy. To je na jednu stranu sakra super, ale na druhou stranu to... O čem pak bude ta hra? Jako, že vám raidnou i diamondy, nebo jako gemy? Nevím, no. Ale jako asi se to hodí. Okay. To je ta první věc, že vám to prostě těží gemy. To jste možná asi pochopili. A pak je tady Battle Machine. Když jdete na obchod Play a pustíte si ukázku, tak tam je tenhle týpek jako robot. No, to je ten týpek, ten náš Boulder. A má kladivo a tady je v robotoj. A je to fakt sviňár na tohleto. To je silný. Je to vlastně, jak když je v klasickém, jak Barbarian King Queena, Archer Queena, sorry. Tak tady je tady ten Battle Machine. Asi něco na styl těch postav, nějakých těch dražších. Rozhodně je to zajímavý teda. No. A doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak dejte like. Pokud se vám líbilo fakt hodně, ještě mě neodebíráte, tak začněte. A pro dnešek se tady s váma loučím a čus.